Mám pro vás skvělou pozvánku do soutěžní krokové výzvy s Physiodoris. Chcete se pravidelně hýbat, ale stále se vám v tom nedaří? Pak se určitě přidejte do 30denní krokové výzvy a udělejte si z pohybu zdravý návyk. Moje výzva je zdarma a aby vám nechyběla motivace, čekají na vás hodnotné ceny v celkové výši téměř 19 000 korun. A proč do toho jít? Začnete se pravidelně hýbat, součástí krokové výzvy jsou i moje bonusy, takže se naučíte jednoduché fyziocviky, osvojíte si techniky funkčního dýchání, přestanou vás bolet záda, budete se cítit skvěle a plní energie a nebudete na to sami. Na začátku je největší výzvou disciplína a vykročení z komfortní zóny. Ale s každým dalším krokem jste blíž k radosti z pohybu. A já půjdu po celou dobu s vámi. Nebojte, není to závod. Vyhrát může každý, kdo splní 300 000 kroků za 30 dní. Začínáme 20. března na první jarní den, ale přihlaste se ještě dnes.